Čusas Šfrýka a dneska do Šfrýku z dalšího modovaného OneBloku Smaky. Čusík. Dneska tu lidi máme už konečně druhý díl, no tak trošičku jsme jaksi neměli vůbec čas vydat druhý díl v minulém týdnu, ale to už se jako teďko s tím nic neudělá. Dneska ale konečně už jdeme pokračovat dál a lidi, jak si můžete všimnout, máme tady trošičku progres. Všechny slepice jsme mu tady teda dali tady krásně do té ohrady s těma zvířatama a máme teďko vlastně všechny zvířatka na jednom místě. A tamhle dokonce už Maky hezky to tady zase rozšiřuje. Zase používáš Maky tu naší techniku, že jeden to rozšíří dál, viď? Přesně tak. Vlastně tady taky můžu využít tohle ten jeden, holčky. Hop, dej to sem a bum, dobrý. Krása, už tam nejsou tak namačkaný, no i když. No, je to trošku malinko. Lepší. Trošku lepší už to je. Pak by bylo lepší to normálně rozstřídit a mít každýho zase v jednom, jo? Víš, pamatuješ, no, jak no, to tehdy bývávali. No tak či tak, dneska lidi už konečně jsme u další fáze. Máme tady teda konečně fázi, která se jmenuje Underground a kvůli tomu jsme právě ty zvířata tady právě pryč, protože v této fázi se konečně tady začínají spavnovat i mobové. Takže tak trošičku bych se možná obával toho, aby se nám tady za chvilku něco jaksi nespavnilo. Bavnulo, ale to uvidíme. Maky už má krumpač, Maky, hoď mi krumpač, prosím tě jenom. A já si jenom odkliknu ten quest, víš? No ne, nemusíme dělat pak. Dva tyhle, ty to přijde zbytečný, ne? Ne, nebudeš ho dělat, až já si vykoupu nějaký stone, tak ti tohle ten dám. Ale Ježišmarja, já si nechci dělat, mimo byl hoď, Ježišmarja. No vidím, že jsi šikovná, dobrý, vem si to zpátky. Tak, lidi, konečně teda se můžeme vrhnout teda do questu, co se týče právě tady tohoto undergroundu. Tady máme underground a máme tady teda questy, že si máme teda teďko vytvořit stoneový sword, pickaxe a shovel, no prostě jaký ty základní věci. Takže jsem celkem zvědavý, jestli se nám vůbec jako něco podaří udělat, protože tady bude mít hlavně jako spíš věci, který, no já nevím, jako moc s tím jako nesouvisej. Tady máme nějaký lead ore, iron, no to skvělý. Budete mít klasický orečko, nebo klasický stone, já bych si chtěla udělat, abych mohla kopat, že jo? No právě, já to taky trošku jako nechápu, proč tam furt nejsou nějaký jako klasický věci. Jako, jo, uhlí! Konečně! Můžeme udělat torčku! Ale zatím není potřeba, hele. Udělej dík. Torčku. Ne, neudělám torčku, je to zatím zbytečný a uhlí je zatím pro nás moc zásadný. No, hele, bude to ještě vtipný, dneska si myslím, že tady toho moc jako zase moc nenakopem, ale uvidíme co a jak, co to je, co to získala. Nemám páru, nějaký chaospor. Dobře, tak to ještě docela vtipný. No, jak je tady spousta těch modů, tak vůbec totálně jako nevíme co a jak dřív. Co to z tohle? Jelorit. Ježíš, aspoň, že to můžeš teda kopat, no. No nic, takže takže tak lidi, určitě hoďte like pro toto videjko, pokud chcete další díl jako vždycky, jo. Budu za to extrémně moc rádi, když hoďte like, anebo se když tak mrknete i na náš merch, tím máte když tak dole popisku videjka, anebo samozřejmě i na můj Instagram, kde ho máte teďko pode mnou. Maky, fakt furt neustále budeš dělat ten iron, takhle tím krumpáčem, to je hrozný. Tak já nic jiného nemám a to vedle nemůžu vykopat. Chápu, já nevím, jak to mám jinak vyřešit. Prostě nejlepší by bylo, kdyby tady teďko zničili zdali lávu. Co je? A je, už jsou tady první mobky, skvělý, no. Potřebujeme, aby se tady zničili objevila láva a uděláme si když tak instantně cobblestone generátor a pak už to půjde jedna báseň, ale no. Prej ne, no. Nevím, zrovna cobblestone generátor s tvejma skillama. Chápu, se mnou to bude prostě zase ten bedrock, víte, já tě znám. Ano, ano, ano. A ne jenom jeden. Tak či tak. Tak Makina teda tady nám krásně zase začne takhle kopat a já se jdu teda prodělat na ty moby, na ty questy a tady v podstatě máme i zároveň quest, co se týče 10 sendů a zároveň teda i clay bowly a počkej Maky, přestaň kopat, protože já za ten sand dostanu sandy bricks a nemůžem si udělat z toho sandy bricku nějaký ty, nějaký jako věci, mě tak jako teďko napadlo, víš? A, ne, tak ne, nejde to, já jsem si myslel, že možná jo, jako třeba, kdyby náhodou, Joha, aby ti už to takhle vykopáváš, jo. Proč to nemůžu sebrat, v čem je problém? Hej, chápeš to, Maky, co jsi s tím provedla? Já mám plno, nemáš plno? Nemám plno, já mám prázdno. Já mám plno. Já jediný, co můžu sebrat, tak je tvůj questbook. Chápeš to? Nechápu. A teď najednou ty to zase sbíráš zpátky, chápeš to? Co se zase děje? No tak je to moje. A jako dík to máme mít společně, ne? Ne. Počkej, schválně, můžu, dej tam ty orečka. Můžu si sebrat, já nevím, třeba iron? No můžu. Tak v čem byl sakra problém? To je fakt divný. No nic, Maky, kopej. Já se jdu ještě v rychlosti teda asi mrknout na ty... Oh, další slepička mě dá, skvělý. Jdu se v rychlosti teda kouknu, máš emerald, vážně, zase tím krumpáčem. To jsme fakt řeti, tohoto je hrozný. Ale můžeme udělat i z tohohle.
z tohohle no. Mossy cobblestoneu, asi ne, no. Co to hej, si představ, že aspoň z tohohle bychom mohli něco udělat, jinak prostě jsme fakt v háji, já nevím, že se nám tu nespavnou normální věci. Tady máme tady jako úkoly, třeba, že máme mít právě potom jako nějaký ten, nějaký iron, že jo, a takovýhle věci. Furt nic z toho nemůžeme udělat, já to nechápu. Jo, by the way, to mi tak připomnělo, možná bychom si tady potom maky teda měli asi nejspíš udělat nějaký ten neomezený, jak to říct, neomezenou vodu, kde má nějak do kolečka ten ostrůvek takovej malinkatej. Z toho důvodu, že když umřeš, tak spadneš dolů, že? Tak abys mohla vždycky se trefit, nechceš? Počkej, to mě tak napadá. Co je? Maky nadává něco tady dohromady, vůbec to trošku nechápu, co? To vykopáváš věci, nebo co? No mě zajímá, jestli nebude třeba schovaný iron tady, tak dobře ne. To by bylo celkem cool, co? Ale docela bych se divil. Ale máš tady schody aspoň dolů, počkej, já se upadám taky dolů. Cool, ty máme vodu navíc. Co je vlastně tě to, ne... To zase si nesebrala. Tak jsme v hajzlu. Nic z toho mít nebudem. První kobl! První, ano. Nemůžem z toho už něco dostat. Maximálně tak lopatku můžem udělat, ale na to ti kašlu. Dělej, udělej krumpáč. Teď mám jenom jeden. No právě, dělej další dva šup šup. Je, a dobrý, aspoň, že teda jako tady rovnou umírá, já ho rovnou schovím dolů. Dobrý, jsme dobrý, jsme v pohodě. Jsme v pohodě. Já kopu, ty mě zachraňuješ od mobů. Ano, a hlavně máš teďko momentálně ten šíp v noze, což je docela no, cool. To nevadí, druhý cobblestone. Kecáš, fakt už? Jak už, konečně. To není kobl, to je ta... Počkej, to byl kobl? Ne, to není. Ne, to nebyl. Andezit podělanej. Máš, že tady budeme celý díl prostě koukat jenom na maky, jak prostě kope nějaký bloky, který prostě potom z nich nic nemáme. Máme to, prosím. Konečně budeme mít nějaký normální bloky, děkuju. Ano, máme žezlo. Konečně. Takže v tom případě, Maky, jenom by to hoď, taky jenom jsem započítal ten quest a já jsem celkem zvědavý, kam se to v podstatě jakoby dál. Můžeš mi kopat stromy. Dobře, já si vezmu teda tu sekerku. A tady jenom nečumíš. No dobře, já jsem se chtěl koukat hezky na Maky, jak tady pracuje a já nemusím nic dělat, že jo? Super, ale to se mi nelíbí. Proč se ti to nelíbí, to se ti má líbit, prosím tě. Ne, protože jako... to nefér, chápeš? Ale já tě obdivuju, chápeš, to je rozdíl. Tě obdivuju, že jsi tak pracovitá žena. Ale na jednu stranu chci říct, že máme docela už dost jako dřeva, takže to tady potom zase můžeme nějak víc jako by rozšiřovat. Tak hele, aby Makina neříkala, že tady opravdu jako totálně nic nedělám, tak já si vezmu na paškál teda ty zvířata a jelikož my jsme minule, počkej, ne, nemám novou slepičku, my jsme minule to tady nějak trošku jako rozšiřovali, že jo, ty zvířátka, my jsme tady trošku rozmnožovali a máme vlastně zároveň i quest ohledně právě těch zvířat, že máme jich i trošičku je víc jako rozmnožit, že jo. Co si tak dobře pamatuju, tak když otevřu teda questbook, tak tady právě bylo, že new population, máme ještě 4 zvířátka rozmnožit, takže já bych se teda na to mrknul, skvěle, máme dostatek toho obilí, myslím, jo, máme dostatek obilí, to je v pohodě. Takže, hele, už zase, ježišmarja, musím Maky ochránit. Takže rozmnožíme teda samozřejmě krávy, že jedna, druhá, skvělý, jednu krávu mám hotovou, ale Maky, mám tady potom problém, tady teda jednu krávu a pak na jednu mám jednu ovci, to asi nepůjde, co? To asi ne. Nemůžeme dělat hybridy. Škoda. No dobře, mám tady teda samozřejmě teda ty mrkve, tak já teda dám jednomu praseti a druhýmu praseti, doufám, že budu mít teda nový hezký prasátko, jakou budu mít barvu. Je, on je stejný barevný jako to druhý, to takový to béžový. No a bohužel teďko víc, co teda samozřejmě zase rozložovat nemůžu, protože ještě nemáme jakoby k ním partnery, no, takže zase to tady musím nechat a musím čekat na Maky. Nemáš už náhodou nějaký nový bloky, za kterými by se něco dalo dělat? No. Mě třeba docela i zaráží to, že třeba já nevím, že nemáš to, že ti fakt jako nepadne nějaká česta speciální, kterou bychom mohli prostě někam dát, jo, nebo víc co, třeba v ní něco bude a takhle, ale furt nic. Maky, vypadávají ti tady věci, jo, prosím tě, jen tak pro info, jo. Místo. Tin or, jako fakt? Co to je vůbec? Uránium? Proč mám u sebe uránium? To nechci. To určitě chceš. Sice nevím, k čemu nám to bude, ale určitě to chceš. Ne, nechci. Já tady opravdu teda budu jako čekat asi u tebe, a taky budu sbírat nějaký ty bloky, které v podstatě teda už se k tobě jako teda nevejdou, no. Ale řekni mi, kolik máš koblů? to bych se neptala. Prosím. Aspoň ale získala jsem 10 ironů, tak jestli náhodou tady, protože vím, že jsem udělal quest, tak já tady pozbírám to, co zatím mám. Pozbíráš nebo vyházíš, protože já to vzít nemůžu. Sorry, vyhážu. No tak to musíš ale dát do čestky, já s tím nic neudělám. Ježišmarja, chvíli počkej, vyhážu to a dám to do čestky, co jsi tak aby. Nevrlej. Já jsem nevrlej, protože to furt nemáme. Ale udělal jsem tady takhle čestku, když tak náhradní, takže když tak to můžeš naházet. Jako koukám teda na ty questy, co se týče právě nějakých těch posunů, co se tu děje, počkej. You slime. Pohodě,
Dobré, jdeme je zabít. Dobrý, aspoň z toho dostane ty slimy, že jo? A ty jsou k něčemu jako dobrý? Já nevím, jak nikdy nevíš, že jo? Třeba to k něčemu bude dobrý. Jo! Ha, koukám teda díky tomu stonovému pickaxu se mi odemknul další level. Maky, máš vážně diamant? To byl akvamarín. Já myslím, že to byl diamant. Ne. No a vlastně teď, když teda uděláme teda nějaký další jiný pickaxe. Tady máš diamant. Iron a crude iron. Ne. Tak v podstatě máme teda prostě další quest na tady tohleto, no. Maky, já nevím, co s tím teda budeme dělat, protože furt nemáme dostatek prostě věcí na tu čestku, no. Ta čestku, furnensku, že jo. A mě to jako začíná už totálně vytáčet, že to není vůbec, nejde jako vůbec takhle udělat. Jako, co s tím? Já teďka tohle taky jako nechce jako ničit, ale budu muset jako. Já jenom vidím, že tady máme teda, počkej, parts upgrades supported by item left control, binding, grip, co? No, my tady máme totiž spoustu různých těch blueprintů, jo. My jsme s Makinou zrovna teďko před videíkem ještě nad tím přemýšleli, že jako, tak co s tím jako budem dělat, jako máme to má vyhodit, nebo jenom k čemu nám to jako je, že jo, to ten blueprint, ale doposavat prostě furt nevíme, k čemu to je a nejlépe bychom to využili, že jo. Přece jenom to, byl bychom fakt jako dementi, kdybychom to jen tak vyhodili a pak bychom najednou zjistili, že to něčemu jde, že jo. Páni, kolik máme teďko vykopaných bloků? 456, Maky. Kolik se teďko dostala? Kolik má? Co mám čeho? Já jsem si myslel, že jsi dostala víc bloků najednou, mě to tak přišlo, ečko, víš? Ne. Je, lapis. Zatím máme, počkej, já tady třeba ani ten kobl vůbec nevidím. Já ho teď mám u sebe. Jo, a kolik máš? 6. Už skoro. Ještě 2 pořádný kobly a už můžeme udělat konečně furnensku a můžeme si udělat lepší krumpáč. Bohužel s Mossy Stonem to nejde. Ne! No, konečně, nebo kolik máš, ještě potřebujeme jeden, byť? Sedm, ještě jeden potřebuji. Ne! Bože, je, máme vážně flint, takže můžeme ještě takový zapalovat. Děláš si srandu? Zrovna je tam kobl s... Ne! Už mám co dělat, teď mám ještě dřevo. Je, a jo, pravda, já jsem na to zapomněl úplně. To je klimáně konec světa, si viděl. No však jako jo, já jsem to fakt tak viděl, reálně. No ale super, jakož budu mít konečně ten ironový pickaxe, tak mi ho samozřejmě ještě nejdřív Maky hoď, jo, prosím, až budeš mít ironový. Ježíš, já ty seš nevrhlej, ty tady hovno děláš. A teď tak, co mám dělat, tak mám to kopat, já, nebo co? Ne, počkej. Já mám tam ty irony, vykopávám do... Ty vokou, tak kde máš ty stromy, máš kácet stromy, ne? A tak jo, proč to furt budu kácet, k čemu? Já no nevím, jako potřebuji ne? Dřevo, ne, no dobře, okej, no. No to je docela jako fakt zajímavý na tebe koukat, nic nedělat. Super. Viď, to říkám, no. Oh, jablíčko. Vážně jsi mi udělala další sekerku, abych pracoval dál. No jasný. O, paráda, Maky má konečně ironový pickaxe, počkej. Ne, nic se nestalo, tak nic. A dobře, máme tady teda ironový pickaxe, paráda, konečně se mi hodili teda další archimenty a já teda se jdu mrknout na ty questy další. Takže, co se nám teda odemklo dál? Maky, 2 irony jsem za to dostal, takže ty určitě dostaneš taky. A zároveň jsem za to dostal Yellorium ingot, protože tam byl taky quest na to právě. Ježiš, pavouk. Zapo, zap to. Dobrý, takže si to potom samozřejmě taky Maky vyber, je to určitě super. A ironový ingoty hodím taky tady hezky do čestky, jo? No spíš teďka ven do, když toho tam máme tolik. Udělej čestky a rozděl to, tak dobře. Aby si věděl, kde co je. Dobře. Já vím, že to je těžký, ale teďka jako... budeš dělat skladníka ty a ne já. Je to těžký už z toho důvodu, že furt tady máme jako málo prostoru, no jakoby, že... No chápu, proto máš kácet ty stromy! Dobře! No do prdele, co to je? Okej. Okay. Ale to neutočí. Ale to je tu nějaká necháme... želva, to je želva, že jo? Jo, tu si necháme, udělej oplocení. Čau, želvičko. Čau, jak je? Počkej, můžu jí sebrat? Vej, teď zkusím. A pravý tlačítko? Já bych řekla, že je moc těžká, ale dobrý. Ne, to je škoda. Udělej oplocení, Bendo. Dobře, je to z nějakého modu, který se jmenuje Quark. Nevím, co to je sakra za mod, ale jdu na to, jdu udělat rychle oplocení, doufám, že nám nikam nezdrhne. No, Maky, kuk, jak je pobalá. Tady nikam nezdrhne, to dobrý. Ale tak já, Maky, jsem teda udělal jen to tak nějak jako narychlo, aby se neřeklo, čuž na to. Ano. Prostě musíme tam nějak nadspat tu naší, tady tu želvu, jo. Počkej, tak já tam takhle má nacku. Ale želvičko, tady máš, prosím tě, krásný výběh. To je moc malý, Bendo. Ne. Jeden blok ji fakt stačit nebude. To je v hajzlu. Dobře, tak takhle 2 bloky, jo, ale víc už nedám. Srčí tam, dobrý, hele, želvě to stačí, větší výběh si nezaslouží. A ještě jo, počkej, vlastně má teďko neuteče, když tady tím jedním neprojde. Dobrý. A dobře, budu teda na ní hodný a udělám jí to aspoň tak, aby to fakt jako vypadalo jako ohrada, jo, nebudu zase tady jako dělat. Tak, Maky, máme jí hezky v ohradě, teď jenom doufám, krása. Že se tady nespavne creeper a jo, hned instantně nezabije, jo. Je to jenom Maky teďko na tobě. Oh, máme
Tu, máme ten, máme silk, paráda. Magej, trošku jsem to tady teda rozšířil, doufám, že jsi spokojená. Rozhodně, ještě by se hodila určitě další čestka. Jo, to určitě, to tady nějak jako dodělám, nějak ty čestky, ale mě ještě jedna věc napadla, jelikož my jsme v minulém díle získali právě tady ty bonsai poty, nebo ty botany poty, tak mi napadlo, když máme teďko dostatek toho ironu, co takhle udělat nějaký ten hopping bonsai pot? Já vidíš, to bys mohl. Právě, že bychom to mohli prostě napojit rovnou na čestku a ono bys to automaticky furt neustávalo do čestky, víš? Jo, ideál. Koukám, tady Maki už nám začíná vypejkat nějaký copper ingot, což vypadá velmi pěkně, tyjo, čuž na to týká se, jako kdyby měli úplně jinou texturu, čuž na ně. Já vím. Máme 16 ingotů, tak já si říkám, že z těch 16 ingotů by to teoreticky snad teda jako šlo udělat. Počkej, já jenom přemýšlím, jak můj se zase dělají ty hopry, jak oni se dělají hopry? Jo, počkej, já potřebuji vlastně čestku do toho, já jsem dement, já jsem úplně totálně zapomněl, jak se to vlastně zase dělá. Takový to, jak dlouho nehráte Minecraft, tak najednou pak ty opět totálně vřití. Takže jak už budeme asi potřebovat dva, protože máme dva ty bonsai poty, tak bychom potřebovali teda dva. No nicméně, já si teda ale tady dám teda hopper botany pot. A my právě potřebujeme teda jenom hopper a ten botany pot, což by nemělo být tím pádem vůbec nějak jako by těžký. A čestku pod to. No jasně, to určitě, ale tak to už tady samozřejmě nějaký jako by máme, ale udělám ještě určitě jednu. Takže mám teda dva hopry, zbytek ironu teda vracím, no zatím nevracím nikam, nemám to teda zatím kam vracet. Vytvořím si teda nějaký náhradní čestky, do kterých bych to teda samozřejmě potom tady nějak mohl dávat. Dobře, přeji se, zabíjí se. Maki fighterka tady úplně zabíjí, to je hrozný. No takže chcípám, že jo. Vlastně mě stačí jenom jedna čestka a ty hopry můžou být, no ty botany poty můžou být napojený, nebo to vlastně musí být přímo na tom. Já jsem to teďko zapomněl, že to takhle nejde nějak udělat, takhle bohce, to je škoda. Tak jo, mám teda první dvě čestky. Já bych to teda někde umístil třeba někam tady sem. Jo, počkej, to vlastně můžu dát takhle. No dobře, bude to takhle přímo vedle sebe. Já rovnou teda vezmu tady tohoto dřevo z těch botany potů, rovnou si teda je krásně tady zničím. Rovnou to teda spojíme, dám to teda nějak přímo takhle vedle sebe. Botany pot mám tady. Super, mám teda rovnou dva. Takže zároveň teda máme quest, ale teda já to teda umístím přímo tady takhle na to. A já doufám, že to teda bude fungovat, protože si asi teďko nejsem jistý, jak to má být vlastně propojený. Hele, hodíme tam doma takhle teda dirt, hodím tam Maki, ty jsi teďko, jo počkej, tady mám zrovna nějaký další. Takhle, hoď to tam rovnou a evidentně to funguje, i když teda roste to teda jako dvě minuty, což mi teda přijde, že teda hrozně moc, ale co se dá dělat. Maki, chceš tam dát to malé jungle dřevo? Cokoliv, je mi to jedno. Dobře, už tam je jungle. Nedoufám, že teda to vždycky půjde teda do té čestky. Takže takhle to tady můžeme nechat a ono to furt neustále bude růst. Maki mi teda říkala, abych teda udělal teda nějaký další čestky, protože už teda opravdu jako nemáme zase vůbec totálně žádný místo. Takže já se to teda nějak tady pokusím. Dobrý, mám teda možnost udělat Maki jenom jednu čestku, protože nemám žádný dřevo teďko. Takže hele, hodím ti takhle tady vedle. Zatím taková jakoby improvizovaná, můžeš tam naházet nějaký zase další věci. Tady koukám, že máš redstone, tak já ho tam taky dám. Maki teďko sbírá vajíčka, koukám. To teda v tom questbooku zase dalším. Ten flatland se nám teda rozšířil, máme teď teda farming begins a dostaneme za to další botany pot. O, Maki, máme semínka konečně, takže můžeš si vybrat, chceš klasický wheatový, pumpkiny, melouny nebo beetrooty. Je mi to jedno. Já bych to asi viděl na ten wheat z toho důvodu, že potom z něho můžeme to tady nějak dál rozšiřovat. Takže jsem si vzal wheat a potom za to dostaneme ještě beetrooty. Dobře. A hlavně máme teda další botany pot, který potom teda samozřejmě můžeme využít zase nějaký další jiný dřevo, ale to až někdy v budoucnu. Takže nejdřív samozřejmě na to musíme teda vykopat co nejvíc toho ironu a co je sakra tohle. Morganit, co to je? Mě by zajímalo, k čemu tady jsou všechny ty různý daný orečka. Rudy. No jasně. Jestli se z toho jako dá něco dělat, protože většinou, když je to přidaný nějakým Minecraftu, tak většinou ani z toho nejde nic moc dělat. No rozumím, no počkej, ne, dobře. Nesmíme to schodit, potřebujeme ty slimy z toho, nikdy nevíš. Hele, myslím si, že to jako do budoucna uvidíme, jestli se z toho teda dá potom něco teda vytvořit nebo nedá. Jako, myslím si, že třeba tam bude nějaký quest na to, nebo těžko říct. S tím bohužel jako teďko nic neuděláme, no, když nevíme, no. Přemýšlím tím, Maki, kam mám položit ty wheat seedy, protože chtělo by to samozřejmě nějaký místo, kde, no samozřejmě teda jako nebude na to sněžit, ale to stejně na to nemá nějaký extra velký účinek, ale hlavně, kde nám to nic nezničí, tak já to hodím asi třeba tady, již mám zase pavouk. Hele, udělal jsem si moje klasickou hůl a nějakou motiku, ale já to hodím tady takhle k tomu a čus, prostě jo, nazdar, máme, jsme tady začali krásně farmařit. Jelikož mám u sebe tři vody, tak to vidím jednoduše, hodím takhle kolem toho takhle něco a hodím tady takhle jednu vodu, ať je to teda dobrý. Maki, málem jsme přišli o ty jediný semínka, co jsme měli.
Dobrý, já jsem chtěl dát vodu tady přímo tady do toho, aby to teda bylo takhle jakoby zavodněný, aby měl to ten vít jako nějaký přístup k té vodě, aby to tady, tady hezky potom dovádělo tu vodu. No a já doufám, že teda ten vít potom nám teda něco tady... Počkej. Hele, pojď se na to podívat. No. Má pojď za mnou, on má neč na ten vít. A mi to ukazuje, že tam je 0% a furt stále nic, chceš mi říct. Aha. Čuž na to, ta voda zamrzla. Já bych měl potřebuješ torčku. No, ale proč tam je 0%? Tady nemůžeme vůbec nějak jako pěstovat. Já nevím, jestli tam třeba něco nebude ve stylu zalejvání nebo čehokoliv jiného. Právě nevím, mě se jako nenapadá. Já se schválně podívám do questu, jestli tady náhodou něco u toho nebude, ale řekl bych, že asi ne. Nevidím tady nic. Jinak Maki, abychom si teda potom rozjeli nějaký další... Nebo ještě semínka. Jo, já jsem je sebral, sorry. Abychom si potom rozjeli nějaký... No vidíš, furt to nejde. Rozjeli... Takže to hned. Dobře, tak to necháme. Abychom rozjeli další questy, tak máme si prý udělat stoneovou sekerku. Takže já si udělám asi stoneovou sekerku. Vezmu si tady ten tvůj stone vymodlený, který jsme tady tehdy už měli. To a už to roste? Jak jsi to udělala? To jsem dala... musíš počkat. Dobře, no. A není všechno hned, jak luskneš. To musí. Vezmu si teda tři na sekerku. Udělám teda sekerku. A rozjede se nám teda nějaká další jako zase questová linka. OK, mám to vyřešený. Hele, ty kráso. Maki, my tady máme evidentně questovou linku na to, že evidentně asi budeme možná něco krájet, nebo nevím. Máme si vytvořit cutting board a na tom budeme asi něco krájet. No tak to nepotřebujeme, toho můžeš klidně pozabíjet. Já mám jenom krumpáč, tak to sekni to sekirkou. Co jsme si dostali nějaký, no máme prostě klasický maso, paráda. Dobrý, tak já se podívám ještě v rychlosti na ten cutting board, protože toho to mě celkem zajímá. Jasně, potřebujete prostě jednoduše takhle dát do čtyřky dřevo a pak takhle vedle ty styky. Dobře, mě by celkem zajímalo, co se na tom teda dá dělat, protože jestli se na tom může něco potom krájet, tak to bude celkem cool. Tím pádem my můžeme zpátky získat ovečku. Pokud se nám spavnulo prasátko. To je pravda, já si myslím, že určitě. Jo. Co to bylo? Já nevím, ale byl to divný zvuk. Jak kdyby to tady chtělo... Nebylo to něco jakože v noci, že to má žít? Není to takovej ten... Nevím, ten pták, jo. No, nevím, jak se to teďko jmenuje. Ani bych se reálně nedivil, že by to tady někde jako bylo, ty jo. Ne, počkej si. Počkej si, Maki radši umřela, Maki mám z něho gunpowder! Čemu nám je gunpowder? Nevím, můžu dělat potom TNTčko, kdyby náhodou třeba. Chci se jenom jeden, ale tak stačí, že jo, furt je to lepší než nic. Máme malou čestku. Nedivím se. Uhlí bude se dávat do čestky. Jinak, kolik máme dřeva? To už máme 24. Paráda, jinak všimně si toho dřeva teda moc jako nemáme, teda i z těch, botanipotů. Je to úplně totálně k ničemu, mně přijde. No, tak aspoň něco. Ha, tak Maki, mám teda ten cutting board. Kurva! Ne! Musíš sbírat ty věci, moje děťko se zničily. Jak jsem to měla vědět? Jo, tam nic nebylo skoro. No, to jsem viděl. Dobrý, hele, tak mám cutting board, tak já to tady takhle položím. Maki, čuč, to je jak fakt krající prkínka. Jo, a bej tebou, tak to tady osvětlím. Už je to celkem velká plocha, takže bych se ani nedívala, kdyby se tady něco spawnovalo. Dobře. A teoreticky můžeme udělat už i postýlky. To je taky pravda. No tak počkej, já bych musel udělat nůžky. Dobrý, tak beru teda z tý ovce nějakou tu vlnu. Mám teda tři, no, takže ještě jednou jí vezmu a měl by to být v pohodě. Tady koukám na ty questy, co se týče toho cutting boardu. Teďko teda jsem ho tady teda udělal a tím se nám teda odemknul bone meal, který se prej dělá teda tím, že vlastně tady to dáme na ten cutting board. A jo, pomocí ale nějakýho nožíku, to mi přijde opět totálně zbytečný. Když tam dáme prostě jako nějaký jako maso a z toho se to získá, no to je opět zbytečný zase. Nebo tady třeba tam máme ten tree bark a to se zase dělá tím stylem, že tam teda dáte, jo, že teda získáte jako kůru z toho stromu. To je divný. Úplně zbytečná věc mě přijde a pak získáte jakoby papír, no. Já se jdu teda ještě vrhnout na to moje krásné roznožování, aby jsme teda konečně tady teda měli toho daleko teda víc. A hlavně jsme splnili ten quest. Doufám, že teďko se mi to teda podaří. Dobrý, Maki, mám splněný quest. Splnilo se i to i tobě, prosím? Určitě ne. Mohlo by tobě. A mám tady zároveň i další nový dvě slepičky. Ano, co se nám teda tím odemklo, jo? Protože bez legrace, já doufám, že teda něco se odemklo. Ne, jenom máme si vybrat prostě vajíčka. Takže jestli chceš, hele, beru vajíčka z té ovečky a můžu někam dát. Také tam dám, jo? Okay. Jedna. Druhá, máme další ovce, skvělý. No, já teda nevím jako kolik bloků nám teda ještě jako zbývá, schválně. My tady teda máme, žmakina už vymajnovala 830 bloků. Tak jako se šmagor, my jsme tady začínali, my jsme měli nějakých asi ani ne 300, ne? Já nevím.
Možný to je? Jako, makina jela jak svin teda, ne že ne. No, já myslím, že tady ty lidi můžeme dneska ukončit. Myslím, že jsme udělali docela dost velký pokrok poproti teda minulýmu dílu. Máme tamhle zaprvé teda nějakou šílenou tu, takovouhle želvu. Máme tady toho teda daleko víc, máme tu peto teda daleko větší. Makina, co jsi vyhazovala? Ty blueprinty. Cože? Dobrý, no tak potom, když to k něčemu bude, tak to budu mít jenom já, no. To nevadí. Takže asi tak, já bych to viděl jednoduše, dneska to ukončíme, doufám, že se vám video líbilo, pokud hoďte like, příště, snad ještě teda tenhle týden bude další díl, doufám v to, snad to dneska, no, snad to ještě tenhle týden stihnem a držte nám palce. Tak jo, uvidíme se příště, zatím čus. Čus.